Nazdar kamarádi, já vás opět vítám u nového videa na kanále Adamkova herna a v dnešním videu se podíváme na to, jak na Betánu online kasínu spustili nový pragmatik. Už jsme si tam dělali nějaký bonus hunty, dělali jsme bonus opening, ale co se mi teď konečně podařilo, tak uvidíte sami. Jdeme si tady otevřít dva bonusy a jsem zvědavý, co nám padne. Ahoj kamarádi, při nové registraci na Betánu použijte kód ADAMKO200 a obdržíte 600 free spinů a 100 korun sázku zdarma. Tak nezmeškej tuto jedinečnou příležitost a registruj se ještě dnes. Tak, kamarádičkové, jak už si můžete všimnout, tak poslední dvě hry, co jsem tady hrál, tak jsem hrál Doghouse a Doghouse Megaways. Takže doufám, já nevím, já začneme asi klasickým Doghousem a Megaways bych si nechal nakonec. Oba dva jsem chytil za 20 korun, takže uvidíme, co nám tam padne. Máme 12 otoček teda, to jsem neviděl ani, tak jdeme na to. Tak potřebujeme ale boudy nějaký, potřebujeme boudy, protože jako bez nich to prostě nejde. No? Dobře, tak tahle ta bouda není moc dobrá vzadu, potřebujeme něco trošku blíž. No tak to je teda na první bonus, co jsme teda chytili, tak to nevypadá vůbec dobře. Dobře. Jakoby, kdybychom měli ještě tak podle mě 10 spinů, tak možná by nám tam něco napadalo. To není ani 9x, to je 8,5x. Tak to nevím teda. Dobře. No, tak budeme doufat. Tady jsme se teda ještě nevybrali. Potřebujeme sticky a budeme doufat, že nám tam jako padne nějaká bomba. Dobře, no, ale. Dobře. A teď ještě. Hodně slibný začátek, hodně slibný začátek. Do třetího válce mi dej boudu. Dej mi do třetího válce boudu, prosím. Vidíte, kolik mi to dalo? Si děláte srandu? Na první bonus, co jsme tady kdy chytili. OK. OK. Tak to je, ale pozor, to není všechno, to nebyla ani full line a máme ještě 3 otočky. Modrý psi, modrý psi. Ale, ten. Prosím, pro. Ale propoj to s něčím, prosím, prosím, prosím. Škoda. 3770. Dobře, za mě veliká spokojenost. Dámy a pánové, nečekal jsem to teda. Tak to jsem mega rád. 3776. No, tak tady vidíte, jak vypadají první, moje první bonusy tady na Betánu od Pragmatiku na Doghouse a na Doghouse Megaways. Jestli vás takovýhle videa baví, dejte like, můžete se pojít na další videa a jestli vás zajímá, jak rozdávám free spiny, budu o tom natáčet video a dole v popisku najdete odkaz na můj stream, kde pravidelně streamu a rozdávám hromady free spinu. Jenom za měsíc březen budeme rozdávat 36 000 korun ve free spinech, tak doufám, že dorazíte na nějaký z mých streamů. Mějte se krásně a ať se daří. Zatím ahoj. Yo, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions, each new update that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your